tady dole! Vy mě nevidíte? Tohle jsem já! No podívejte se na mě, teď jsem samozřejmě od prvního pohledu král! A tohle je hra Thronefall! No a já jsem právě objevil toto nádherné území, takže nosím obřím oři, pojedu, tady postavím hrad. Vyčerpal jsem 3 peníze ze svého budžetu, tamhle v čestce, kde už je jenom 5 peněz. A ty bychom měli ještě nějak chytře investovat, tak třeba tady postavíme obranu věž, která bude bránit i útočit za nás. No a moc dalšího si za 2 peníze toho nepostavíme, takže co třeba tady nějaký baráček, který nám samozřejmě bude příští ráno generovat peníze, ale momentálně jsme na nule, to znamená, že se přepneme na noc, jenomže v noci na nás útočí nepřátelé, máme první vlnu ze 13, no a věž nám tady velice dobře pomůže, jenomže já jí taky můžu pomoct, takže se tady na ně vrhneme, spustíme speciální útok, všechny tady pokosíme, no a první bitva je u konce, získáváme penízky za poražené nepřátele, za postavený baráky a věci, co nám generují penízky, jako třeba tady potom můžeme postavit farmy, můžeme postavit kasárny, další věže a samozřejmě upgradeovat náš, teď nechci říkat hrát, spíš jako tady takovýhle baráček, ale hele, na druhém levelu už to bude hrát. No a v této hře musíte velice chytře pracovat s vaším budgetem, protože třeba teď máme 7 penízků v naší truhle, takže postavíme další barák, možná si můžeme dovolit i další barák. No a teď budeme investovat tady do políčka nebo do další věže, přijde 8 vojáků, to bychom mohli zvládnout, pojďme investovat ještě do jednoho baráčku. Tak, přes den jsme se nadřeli až dost, takže jdeme pracovat na noční obraně našeho hradu. No a podívejte, už útočí, takže já se tam vrhnu, spustím náš útok a pokusíme je tady co nejvíc. Samozřejmě, oni nám můžou všechno zničit, jakmile nám začí hrát, tak hra končí a to my samozřejmě nechceme a uděláme všechno pro to, aby se to nestalo. Takže počkej, koukej je zničit, tak. No a vidíte, že rozhodnutí postavit baráči, který mě právě ty vydělají penízky, bylo správně rozhodnutí, protože druhou věž, kterou postavíme asi právě teď, jsme nepotřebovali a viděli jsme na tom, že jsme místo toho postavili ty baráčky. Takže, co bylo dobrý, teď ještě máme 8 peněz, to znamená, že já bych, jo, ale pozor, a my nemůžeme upgradeovat naše domečky, já myslím, že můžem. A to znamená, že tentokrát, co uděláme, pojďme investovat tady do baráčku. Jinak, ale budeme šetřit, že potřebujeme náš hrad na level 2, to nás bude stát 7 penízků a pak můžeme všechno ostatní upgradeovat dál. Takže, teď už vypadá, že přijdou ze zora i ze spoda, to znamená, já spustím noc. Jsem král, víte co, králové nespí, králové tady chudáci musí otročit a bránit svoje království. Hele, ještě jeden se tady spavne, takže rychle to tu jo, ale on mě dává dost čorču a tady to nevypadá vůbec dobře, takže počkej, tady, ježišmarja, zabijte tohle. Tak, dobrý. O ne, on je mě zničí moji věž, tak to si děláte sran, musíme zakročit. Dělej a trošku dostáváme čorču, ale hele, to bychom tak měli zvládnout. To bylo, cítíte, jak se to rozjelo, já mě už úplně buší srdce, jo, a to bude ještě 100x hůř. Teď v noci přijdou lučišníci ze 3 směrů, na to nevím, jestli jsme ready, ale budeme muset, protože momentálně za 7 gólů vylepšíme náš hrad. Dokonce si můžeme vybrat, jaký tady chceme upgrade. Přemýšlím, chceme víc damage, chceme víc života sami pro sebe, tak. Dokonce budeme moct postavit další level, ale to je ještě hodně hudba budoucnosti. No a teď na začátek budeme potřebovat, ale rozhodně vylepšíme tuhle věž. A teď budeme investovat do další věže, anebo vylepšíme baráky, a to znamená více goldů. Víte co, uděláme to velice chytře. Postavíme tady další baráček, respektive věž, a jeden baráček, nebo hele, druhý postavíme tady. Tak, naše království už se pomalu formuje, pak tady už konečně můžeme postavit opevnění, případně kasárny na vojáky, další baráčky, další věže, můžeme tady toho stavit strašně moc, ale v tuhle chvíli jdeme opět na noc. No a cílem je samozřejmě přežít 13 vln nepřátel. My máme čtvrtou, takže já se tady v rychlosti pustím tady do pokosení co nejvíc nepřátel, aspoň jeden ten směr. Uhlídáme a ulehčíme těm věžím, který se budou muset soustředit na ten zbytek. Nemáme zatím žádný kasány a žádné jednotky, takže si to tady všechno musíme vřídit sami. Hele, jak tam zvládu zvládají? Ale jo, tady vypadá, že to zvládají tady nahoře taky, takže to znamená, že máme hotovo. Tak, penízky
mě tady naskákali, získáváme i body, samozřejmě brzo se dozvíte proč. No ale teď, máme 16 peněz ze spoda, přijde 15 těhle těch vocasů. Dobře, já bych investoval do téhle věže. No a teď vypadá, že máme čas, to znamená, že já tady vyupgradím všechny domečky, to znamená, že každý jeden 2 goldy a to se vyplatí. Nezbylo nám skoro nic, ale tohle bychom mohli zvládnout. Tak, jdem na to, tohle jsou ty velký, oni dávají čoču. Oni dávají čoču, ale jako vypadá to, že bychom to mohli zvládnout. Zkusím jim tady co nejvíc pomoct, co nejvíc je zdržet. Budu nasazovat vlastní život a oni mě upřímo na ten hrát, ten nesmí zničit. A au, tohle rozhodně, ne, skončím tady na začátku videa, že ne, okamžitě zhebněte. Jdeme, tak tohle je ochlup, zhebni, Vejplata je sladká, ale zvládli jsme to. Tak, teď půjde opět velká část nepřátel ze spoda. No tak teď jak to uděláme? Tady budeme potřebovat, já bych potřeboval, hele, myslím si, že teď rozhodně nejlepší rozhodnutí bude další věž. Jo, pojďme dát další věž, hele, ta tady rozhodně na levelu 2 určitě něco dělat bude. Máme 8 peněz, do čeho investovat teď? Hele, já bych si, teď nepůjdou tady odsaď, jo. To znamená, že já bych zkusil tady políčko. Můžu si opět vybrat, jestli políčko vybuchne, když ho někdo zničí, a nebo bude vydělávat ještě víc peněz. Jakož si myslím, že ho velice brzo zničí, dáme vybuchující a rovnou k němu tady koupíme další políčka. Tak, to si myslím, že jsme udělali dobře a k tomu vylepšíme ještě tady baráček a teď máme dobrý setup, si myslím. 40 jednotek nás čeká, no dobře, jdem na to, 3-4 věže by nám to tady mohly podržet a tohle je teprve level 6. To znamená, že nás toho čeká ještě opravdu hodně. No a já jdu sem někam spustit speciální etek, který se mě nabíjí tady tím bílým kolečkem nad mnou, to možná vidíte. No a musíme makat co nejvíc, protože tohle musíme a to bude easy. To bude easy, hele, máme tady dvě věže, sami to tady i relativně zvládnem pokosit. Takže gut, ty vole, já jsem ale umřel. Rychle vyhýlí se, musíme jít zpátky do útoku. Hele, já tam na ně vlítnu. Já vám dám speciální útok, kterým se i healuju a pak pokusíme toto. Yes! Jo, tohle jsme zvládli. Teď přijde sladká vejplata, 23 penízku. No a kam s nima teď? V noci víme, že to přijde týhle strany 15 těch nepříjemných vojáků. Respektive, já nevím, co to je pozubených věcí. A myslím si, že je čas na kasárny. Tady si můžeme vybrat lučišníky a nebo krozbou. Dáme si kuše, tak ty by to tady mohli krásně potankovat. A když už jsme v tom, investoval bych do opevnění a rozhodně bych tady nakoupil další kasárny a teď moment, můžeme si použít tady řemdychy, kopiníky a nebo klasický rytíře. Tak počkej. Dáme kopiníky, ty se hodí na rychlé jednotky, to budou přesně tamhle ty. A teď co víc, já je můžu takhle pozbírat a klidně jim říct, ať jdou takhle naproti sem. Takže hoši, tady pojďte a tady, hej, kam běžíte? Vy to musíte obejít. A, chápu. Pojďte, tady zůstaňte. A ještě něco bychom mohli možná vytunit, ale já si myslím, že tady políčko by nám vygenerovat nějaký penízky mohlo, takže to tady všechno vyupgradujeme a koupíme další políčko. To jsme udělali podle mě mega dobře. Tak, no a já myslím, že jsme ready. Takže jdeme na to. 7. vlna. Jo, a tady na ty já nezautočím, protože oni jsou v šoku. No tak to je opravdu úplně naprosto bomba. Ale vypadá to, že mý jednotky a věže by to mohli zvládnout na klid. Jo, kopiníci nedělají vůbec nic, protože nemůžu hodit to svoje kopí. Tak tohle je, ale tohle není dobrý, jak nemůžu já nic dělat. Víte, já zde můžu kopat šunky dole. Ale zvládli jsme to. Zvládli jsme to. Vejplata. No a teď nás čeká 20 nepřátel ze zhora. 30 ze No tak tohle není dobrý. Musíme to udělat následovně. Rozhodně vylepšíme kasárny. Vy všichni mládeži, pojďte se mnou. Tady to budete hlídat. Kušaře vylepšíme taky. Opět tady z téhle strany nikdo nepřijde, takže tady vás museli tu nechávat. Ale ty by se mohli dát někam sem, oni 100% půjdou po té věži. Tak. No a ještě vylepšíme tuhle věž. A já si myslím, že jsme více než ready. No a bitva začíná. Ty tady nahoře, ty jsou hodně nepříjemný, ale počkej, já jim pomůžu. Tady by se to mohli zvládnout, doufám. Ale hele, oni jsou silní. Oni jsou silní, tady ty to tady zvládnou úplně v pohodě, jak to vypadá dole? Jo, hele, kušaři taky vypadají, že zvládají, tohle by mohlo být pěkně. No a samozřejmě, povedlo se, vojáci se vrací. Vejplata je více než sladká, ale teď máme problém. Jednotky půjdou úplně ze všech stran, dokonce
OK, to bude z hodně stran. Třeba nějakou další věž nebo něco. Máme tady něco. Oh yes. Tady máme věžičku, takže tu bez debat stavíme. A je ještě něco, co nám tady může pomoct. Nějaký další kasárny nebo něco. Vypadá to, že ne, že jo. To není dobrý, ale myslím si, že bychom se měli připravit i na budoucnost. To znamená, že utratíme 20 penízků, postavíme větší hrad. No a hele, teď už můžeme tunit všechno zase, jako třeba kasárny, věže na další level, ale všechno to je brutálně, brutálně drahý. Ale hele, naše království už je narvaný, opevněný. Momentálně podle mě nemůžu udělat nic pro to, aby to bylo lepší. Takže hele, jednotky pozbíráme, dáme je sem. Jo a pozor, tady už můžeme stavět další kasárny, další opevnění. No tak dobře, ale snad teď přežijeme. Jdem na to. Jednotky jdou naprosto ze všech stran. Tady jdou nějaký velký, tak o ty se jdu postarat zatím já. To by mohlo být, tak. No a vypadá to dobře, vypadá to nahoře zvládají, tady zvládáme, dole zvládají, to je dobrý znamení. A samozřejmě jsme to zvládli, vypadá, oni mě zbořili dvě políčka. To snad ne, a teď budou 93 jednotek dohromady, to není dobrý. Kasárny stavíme 100%, vzal bych tady fréry s dřemdychama, možná jich klidně postavíme víc, tak, co nám teď pomůže? Určitě další věž, postavil jsem další kasárny, máme hodně vojáků, tady opravdu jsme opevněný úplně na maximum. Tyhle, tady už to vypadá dobře, takže není čas ztrácet čas, jdeme na to. A ještě nám chybí 4 vlny a tady se podle mě rozhodne, protože hele, jednotky zvládají, já jdu pomoct, ale tady to vypadá velice dobře, ale ani se nestačí spawnovat, všude to vypadá, že zatím držíme. No a já mám radost. Ty a tady nahoře máme problém, tady nahoře máme problém, oni nám to tady vykosili všechno, no tak to je, co si člověk neudělal, sám to nemá. Jak jsem je tam všechny vykosil, nice, tak tohle jsme přežili, ale jako začínám se trošku bát. Ale hele, peněz máme, my jsme strašně dobře udělali i ten management. Víte co, bude úplně jednoduše, můžete utratit peníze za obranu a ani se nadechnete a najednou jste jako bez peněz, protože prostě jste je utratili a nemáte na další generování. Ale teď to vypadá dobře, hele. Ze spoda 80 jednotek, dobře. To znamená, že 100% další věž. Zkusíme tady i opevnění, možná... Ale přemýšlím, ne, dáme radši další věž, tady rozhodně bude třeba. No a hele, vylepšíme tady kasády, tady potřebujeme vojáku co nejvíc. Tohle nemůžeme prohrát, já jsem připravený. Do útoku! Typo, tak tohle bude ale brutální řežba. Hoši! No tak tohle vypadá epicky. Tohle mě začíná extrémně bavit. Hoši, koukejte makat. To udržíme, běži nám extrémně pomáhají. Tyba, a já to tady taky kosím. Nemáte šanci. Yes. Teď to vypadá, že přijde jenom 5 jednotek. To se trošku bojím, co to bude zač. Takže bych rozhodně zainvestoval tady do obrany. Ale můžem tady i do věžiček. Tohle bude ten třetí level. Můžeme si opět vybrat. Yes, tady tady střílet. Yes, takhle jako kuší. Tohle to bude mega dobrý. To sami uděláme tady. No a tohle je nejvíc na dáně, taky vytuníme, ale uděláme z ní tady tu obrněnou věž. Yes! A myslím si, že jsme ready. Nic ani nestačil mrknout a byl konec, tak tohle bylo easy kolo, ale už vím proč, protože okay. Tohle ze všech stran. Mraky nepřátel. A ok, tak počkej, tady musíme jasně vymyslet, co uděláme. 45 peněz. Tohle už upgradit nemůžem. Tady tyhle ty věže můžem. Hrat je na maximálním levelu. No tak tady přijde extrémně os, tak hoši. Tady ty věže, ty musíme na max. Tady klidně ještě opevnění, tak. No a na moc nám jako nezbylo, ale hele, tady přijde taky hodně jednotek, takže co nejvíc opevnění. A tohle bude boj na život a na smrt. Tady se ukáže, jak jsme se připravili 13 level z 13, to znamená, že tohle je podle mě finále. A ok, oni mají i katapulty. Oni mají i katapulty, takže zkusíme jim to tady zničit, ale oni strašně dělají. Vidíte tady ta, jak střílí ty obří žípy. Tohle mega pomůže, podívejte, jaký damage to dává. Vidíte, jedna věž už skoro je dole, takže odkaď budou teď. Odkaď budou teď? Jo, jdou ze spoda. Jdou ze spoda, ale to bychom v pohodě mohli udržet na věžích a teď chtěl hlavní útok tam. Takže to nevím, jestli zvládnem, ale jdu do útoku, klidně položím život. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Teď tady máme útok ze spoda. Oni mě zabili, já jsem si toho nevšim. Stav to, že se teď bez mě zvládnou. Jasně, jsme v pohodě. Odkaď to bude teď? Tak, tady to jde postupně. Tak jdem hoši, tady to si nedovolte. To je moje království. To musíme vyhrát. To musíme vyhrát. Oh, a tamhle nahoře máme problém. Tamhle nahoře máme. To byla moje farma. To byla moje. No tak tady máme velký problém.
problém, tak to je giga problém. Ty vole, a dole už jednotky, potřebuji, abyste šli zpátky. Dělejte. Jako naštěstí ty hradby něco vydržej. To je naše jediná záchrana. A já to tady vykusím. Tak co, odkud budete? Tady, další útok. Tak pojďte. A je to tam? My jsme vyhrali! Yes! Naše království přežilo. Máme tady další levely, podemíkáme další nový perky a věci, které můžeme používat. Máme spalovací olej a spousta dalšího. No a naše zabrané území se více než rozrostlo. Tohle byla hra Trollfall. Mega závislost, mega dobrá hra. Dejte mi 1000 pokračování. Čau.